opět tady, Kuzákov Challenge, XY Pro a frčíme dolů. Na ovladači mám na skateu 24%, tak jsem zvědavý, kolik procent budu mít, až dojedu dolů z Kozákova, co dobiju a co bržděním z tohoto prudkého prďáku ztratím. Takže to testnu. Takže 24%, 25% nahoře na kopci na Kozákově. Tady ta 6 stupňů, strašná kosa, vítr jako prase, jo? Ale jedu, dám tam plnej a frčím dolů Kozákov. Startovačka, Kozákov Challenge, a jsem tady. A paráda, už si to tady užívám. Mám tam 53% a nahoře jsem měl 25%. Tak je slušný.